Hej, toto, co mám na prstu, je tačmír, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám go, pomohou vyhrát go. stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč, já. Hello, dark. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Sero. vítám vás u dalšího videa A jak jsem slíbil, tak v tomto videjku si shrneme všechno Všechny nej, takový ty nejdůležitější uh, věci, buffy, nerfy A prostě novinky, které přišly uh, ve včerejší novým patchi v 8.0 uh, Včera jsem streamoval uh, Tech 3 linii na nový americký tanky Který uh, najdeme v Tech 3, což je samozřejmě pravděpodobně jedna z největších A pro některý, asi, asi pro většinu z vás největší Uh, novinka uh, linie jogů, uh, na který se podíváme tenhle ten týden formou recenzí, počíná sedmičkou a směrem nahoru. Uh, tyhle tanky, tyhle tanky zatím jako první ve hře obsahují, nebo respektive disponujou uh, HD texturama, což uh, je další jako nová věc, uh, od peče 80. Wargaming začne od peče 80 předělávat postupně každý patch Pár tanků až, až, až ve výsledku budou všechny tanky ve hře mít uh, HD model. Co to je HD model? No, já si myslím, že třeba na úplně první pohled, když porovnáme třeba nějakýho nového Joha s nějakým starým tankem, třeba 32 a nový Joch. Uh, jako já si myslím, že tady absolutně není jako o čem se bavit, že uh, s trošku představivosti. Uh, to vypadá v podstatě jako model PC vodka. Takže fakt se to fakt se to VGčku extrémně, extrémně povedlo. Uh, Nově ty tanky, které budou mít ten HD model, tak uh, na ně budou působit uh, vlastně vnější vlivy na mapách. To znamená, na sněhové mapě se vám ten tank bude zasněžovat, na pouštní mapě se vám ten tank bude bude prášit pískem, ve vodě se vám ten tank namočí a na suchu vám zas uschne. Takže konečně ta hra je taková trošičku víc jako realističtější po vzhledový stránce, uh, dynamičtější. A když mluvíme o té dynamičnosti, tak samozřejmě uh, nově jsou ve hře pérovací podvozky úplně všech tanků ve hře. Uh, Docela hodně mě překvapilo, že lidi vůbec neví, kde se to zapíná, takže pokud chcete pérovací kolečka, dynamický podvozek, tak naskrolujte v grafice úplně dolů a zatrněte si uh, tuhle sekci podvozek a budou vám pérovat kolečka. Uh, takže to je. to je, to je uh, K tomuhle tomu uh, rovněž se upravila v podstatě sekce, tady ta kvalita tanku. Uh, VGčko to vysvětlo, takže se to posunulo o jednu jakoby, o jednu úroveň dolů. To znamená, že to, co bylo předtím vysoká, tak je teďka střední, to, co bylo střední, tak je nízká. A ta vysoká kvalita tanku právě nově zaručuje, že pokud máte dostatečně výkonný zařízení, tak budete mít HD tanky. Takže právě takhle ta nudle prostě, ta devítka, to je, to je, to je takový hrozný mým, To je takový strašný mím, až to prostě není hezký. Uh, ale johové a grafický a perující změny nejsou to jediný, co v peči 8.0 přišlo. Rovněž má nám taky VGčko buffalo, uh, nebo cel... řeknu to jinak, VGčko nám upravilo docela hodně high tier tanků. Docela jste se mě na to ptali, takže se na to podíváme. Uh, jenom na ty největší, nejzásadnější změny u nejhranějších tanků. Uh, takže, na to. T-44sovce a t 44 tak uh, buffly základní pené na APčku opět, to znamená na 180mm. Uh, s tím, že t 44 a modelka, tak dostali buff motoru 40 koní. Je to takový jako minoritní buff, ale ty tanky budou o něco malinko pohyblivější, takže se tomu asi v zásadě nebráním. Uh, docela zajímavý buff dostala t 32 která dostala buff předního Upper Glaces Armoru o 20 mm na 147. Já si myslím, že buffovat 32 po stránce pancíře byla úplná kravina. Že ten tank je... No takhle. Nejhorší aspekt toho tanku je to dělo. Myslím si, že kdyby VG spíš bufflo nějakým způsobem trošku to dělo, tak na reloadu nebo trošku napene, tak by to bylo asi efektivnější, ale 32 teďka víc ocinká tím aperem, který už teďka byl docela dost silný, takže mm, 32 by teďka mohla být docela hodně by probitelná uh, právě na ten vršek. Uh, potom osměčkovýmu centurionovi tak uh, buffily věž od 10 mm na 175, takhle kolem mantletu. Minoritní buff opět, uh, ten tak nikdo nehraje mm, nemyslím si, že, ta, že, ten buff bude natolik jako zajímavý, aby se Sent začal hrát. potom, když už se teda bavíme o tanci, který nikdo nehraje, tak Pershing, což je úplně ta stejná pohádka. tomu zlepšili tu red Armor, boční tu red Armor ze 76 na 86 mm a snížili mu reload o 0,3 sekundy v základě bez vybavení. To znamená, že full equip tak to dá dohromady třeba půl vteřiny, Pershing je jedna, jeden z tanků, kde určitě ten buff toho DPMka vítám, protože Pershing má špatný DPMko, takže uh, proti tomu v zásadě vůbec nic nemám. A potom se nám VGčko docela hodně babralo v T28. Čise. T28 se upravovali, upravovali docela hodně, hodně pancíř. Uh, tadyhle ta vrchní část, tady ta vrchní část, tak měla 203 mm, teď má 230 Trošku mi to přijde, jako by VGčko se jenom prostě upsala, prohojilo tu 0,3. ale uh, Buffly tady nahoře. Ale předčasně se neradujme, uh, že buffle 28 celou vanu, celou vanu, tak uh, nerfly ze 133 na 71 mm. Což je věc, která rozhodně hodně, hodně, hodně oslabí 28. Na druhou stranu, Uh, chápu to z toho hlediska, když jste hráli uh, stokový sedmičky, potkali jste 28, tak jste prostě nebyli schopni kamkoliv probít. Uh, a potom upravilo VGčko trošku armory boků. Uh, na tady té vrchní části, na tady té vrchní části, tak bylo dřív 50, teď je tady 101. A tady na té spodní části toho boku, tak tam bylo 101 a nerfujou na 80, nebo nerf na 80 mm. V praxi tady ta vrchní část by měla být, nebo by neměla být probitelná hečkama, což bylo, jako, když jste měli silnější hečka, tak jste probili 28 do boku hečkama. To by se teďka nemělo dít uh, stejně, jako já si nemyslím, že ten tank se začne teďka, jako, že všichni začnou hrát 28, bude to jejich nejoblíbenější nej osmička. Kvůli... Spíš uh, pokud ten tank budete expit nebo z nějakým, z nějaký důvodu ho, ho, hrát, ať už chtít nebo muset hrát, tak uh, by hrát 28 neměl být takový šílený porod, jako byl doteď. Uh, další změna, další změna tady na T25 dvojce, kde jenom malinko buffovali reload to 0,2-0,3 vteřiny a Churchillovi Gun Carreerovi, tak uh, taky měnili armor, buffovali armor, tadyhle na vršku té kabiny tak bylo 130, teďka je tam 150, takže 20 mm buff a tadyhle na té spodní části bylo 38, teď je tady 50 mm. Takže uh, buff opět tanku, který je, co jsem myslím, docela nehraný, docela špatný. A t, uh, po té stránce těch buffů, tak asi nejzajímavější jsou za mě pravděpodobně buď ta 32, která má ten armor, nebo ten Pershing kvůli tomu RPMku, a nebo ta 4400 40, a ta modelka kvůli tomu, uh, kvůli tomu výkonu toho motoru. Ale celkově tenhle peč žádný šílený změny na statistikách tanků. K těm johům. pokud vás zajímá gameplay, tak se doporučuji podívat na ten včerejší záznam streamu a případně si počkat na ty recenze, které budou vycházet od zítra. Doufám, doufám že to budu stíhat, ale snad jo. Začneme sedmičkou. Klasicky to děláme tak, že se pobavíme o tom tanku, jeho silný, slabý stránky, podíváme se na armor, pak si ukážeme nějaký bitvy. -bit. A tohle to by bylo teda, jo, ještě jsem zapomněl, ještě jsem zapomněl jednu věc úplně, uh, ještě jsem zapomněl úplně jednu věc, já mám teda smashra aktuálně prodanýho, ale uh, jak pravděpodobně víte, tak APčka a CRK, jako munice, tak ztrácí průbojnost se vzdáleností. Na čím delší vzdálenost střílíte, tím víc penetrace ztratíte. No a Smešr měl, měl buk, že jeho APčka nestráceli průbojnost na vzdálenost, ten takzvaný ten Penelos, což fixovali v 8.0, takže AP APčka teďka fungují úplně úplně standardně. Tak, celkově je to za mě jeden z nejlepších pečů, jeden z nejlepších pečů, který VGčko za opravdu hodně, troufám si říct za roky, vydalo je tu spoustu nových feature, opravdu dobrý featurey. Podle mě ta hra teďka je na takovém na takovém začátku k tomu, aby, aby, jako byla lepší a lepší. Budou teďka VG bude předělávat všechny tanky ze hry do HD modelu, což jde podle mě ruku v ruce s tím, že potom budou následovat grafický grafické předělání map, takže já bych se vůbec nedivil, kdyby do pár let i ty mapy vypadaly docela jako upraveně, protože co si budem mít takovejhle úplně tank na tak, takovejhle texturách těch map, to není to jako 10 z 10 takže doufám, že to nějak uh, že to nějak vyrovnají, ale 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 tak uh, tady teda můžeme vidět v praxi, tady můžeme vidět v praxi yoo uh, teda pérování koleček, který Doufám, že... Jo, jo, jo. Je, je... a to už, to už jste všichni určitě viděli. Uh, zaprašování tanku, když jedete. To není vůbec nic novýho. A... Tady teda budete mít jednu takovou dodatečnou ukázkou bitvu s Johem. Uh, s dvou rankou, s desítkovým Johem. A uh, já totiž chci ještě něco, něco ohledně toho peče s váma probrat. Uh, a budu moc rád, když mi po, na, do, do komentářů napíšete, jestli máte podobný problém. Uh, vyšel patch 8.0 a my jsme zjistili na streamu, že když si zapnu na svém iPadu maximální detaily a mám 16-násobný anti-aliasing a 14-násobný 14. anti filtrování, tak uh, se mi ten iPad termaltrotluje. Což znamená, vy co se trošku vyznáte v IT, tak víte, co je Thermal Throttling. vy co ne, tak je to v podstatě, že, že, že se vám přehrývá zařízení. kvůli špatné optimalizaci z nějakého důvodu ta hra uh, vyžaduje hrozně moc, hrozně moc CPU výkonu, to, to znamená výkonu procesoru. Což se mi nikdy předtím nedělo. Uh, Tohle je jeden z nejvýkonnějších iPadů na trhu. V podstatě do té doby, než teďka vyšel uh, ten iPad uh, s M1 procesorem, tak nebylo výkonnějšího tabletu na trhu. A co mi přijde opravdu jako smutný, je že VGčko ten patch propagovalo tak, že vy, co máte prostě high end zařízení, tak budete mít úplně skvělou. Jo, máme skvělou grafiku. Ty, ty, ty tanky na tom iPadu ještě v těch 120 FPS -kách, ty hové vypadají famózně. Já jsem opravdu off stream já jsem strávil desítky minut tím, že jsem byl jenom v garáži a jenom jsem prostě si točil tankama, novejma johama a obdivoval ty textury, koukal jsem na každou prostě jednotlivou texturku. Ale uh, ta optimalizace toho... Já nevím, jak to, já nevím, jak to přesně vysvětlit. Mm, no prostě, určitě mi napište do komentářů, jestli, jestli, se vám taky přehrývá nějaký zařízení. Uh, Zjistil jsem, nebo zjistil jsme na streamu, že to jde fixnout k tím, že se prostě sníží grafika. Že se sníží grafika, vypne se anti-aliasing, vypnou se HD textury, ale ta hra potom vypadá fakt jako... Je, jako nepěkně docela, no. Takže... Uh, tak, uh, tadyhle teďka... Já jsem se teď úplně. tak jsem ztratil nic, o čem jsem chtěl mluvit. No, teďka tady mezi tím do, už dokončujeme ten replay. Uh, už mám 5000 damage. Už uh, se mě budete ptát, jestli se Joh vyplatí. joch se prostě vyplatí. Stoprocentně se Joh vyplatí. Uh, taky se mě budete ptát, jaký dělo na joha, Tak uh, ještě předtím, než uh, vyjde to video. na no na ty johy, což bude přece jenom ještě pár dní, tak na devítku i na desítku doporučuji vozit dvou ranku, tří ranka je zbytečná, dle mě skromního názoru. No ještě k tomu přehřívání, takže já opravdu doufám, že VG do příštího peče, nebo vyjde nějaký mikropeč, který tady ten problém vyřeší, protože mě opravdu trigruje mít jedno z nejvýkonnějších touch zařízení na trhu a nemoc tu hru, ne, jinak, a muset tu hru hrát na nízký detaily, aby se mi to nepřehřívalo. Takže jako nechcete, aby se vám prostě přeříval, iPad už jen kvůli baterce a procesoru a tak. Takže určitě mi napište, jestli máte podobný problém, případně co máte za zařízení, jestli máte podobný problém, případně jestli sám to taky děje třeba na nějakém iPadu. Na streamu jsem se setkal s pár lidma, řešili jsme to tam, pomáhali mi to fixovat, takže za to děkuju. A tam jsme právě řešili na streamu, že se prostě přeřívá... Víc lidem jejich tače zařízení po novém peči po zapnutí HD textur nebo prostě těch těch nových grafických záležitostí. Takže aby mělo VG fixnout. Ale jinak, když pomeneme tady tohle, a když pomeneme to, že peč klasicky vyšel o půl nebo tři čtvrtě hodiny díl a, a bylo to takový docela not like this, tak ten peč nám přinesl spoustu zajímavých věcí. A opravdu se myslím, je to peč 8.0. Uh, vždycky tyhle ty kulatý, kulatý sudý peče, o kulatý prostě, kulatý, tak uh, byly něco novýho, něco velkého. Já si myslím, že se to letos vgčku opravdu povedlo. Byly ještě zvěsti o tom, že by měl být třetí klastr EUC3, což nějak vůbec žádný zprávy o třetím klastru nejsou, takže pokud byste měli nějaké informace ke třetímu serveru který měl být, tak určitě budu moc rád, když se podívejte v komentářích. Závěrem teda, zajímavý peč, zajímavý tanky, zajímavý buffy a rozhodně doporučuji si celou nulku vyzkoušet. V tomto videu jsem se vám pokusil schrnout všechny moje postřehy, novinky, změny a věci, které si myslím, že by se měli znát taky. A doufám, že jsem na nic nezapomněl. Pokud jo, pokud jo, tak vám to doplním v recenzích s Johama. Dobrý, tak jo, pokud se vám video líbilo, tak určitě hojte palec nahoru. Pokud jste nový, tak určitě odebírejte, ať vám neuniknou žádný další videa, uh, třeba z nových pečů nebo celkově z novinek. Uh, napište mi do komentářů, co je pro vás, uh, ta nejlepší nejzajímavější změna v Peči 80. Uh, napište mi, jestli se vám přehrývá zařízení, jestli vám vyhovují johové a a tak. Čekněte popis videa pro všechny potřebné odkazy, joiněte náš komunitní Discord, náš komunitní Instagram a samozřejmě taky god like a touch gear, protože však vy to znáte. Dobrý, to je všechno, moc krát děkuji, že jste koukali a budu se na těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.